Já vás všechny vítám na tomto našem duchovním podvečeru. Nebude to vlastně koncert, tak jak jste asi u nás zvyklí, ale bude to takové duchovní zastavení, kde budeme jednak zpívat duchovní hebrejské písně, ale kromě toho uslyšíme čtení i modliteb, čtení žalmů a uslyšíme také zamyšlení některých členů této naší skupiny. My jsme nazvali toto sejítí ekumenické, to znamená pro všechny, nebo doslova pro celý svět, a chtěli bychom být opravdu v tom, co budeme povídat, otevření a hledat ty společné věci. Když přijedete do Prahy na hlavní nádraží a vyjdete z té hlavní haly, nevím, zda víte, že tato hlavní hala na hlavním nádraží v Praze je přesně stejně dlouhá, jako jsou údaje o velikosti Noachovy archy v Bibli. A když vyjdete z této haly a půjdete rovně, tak asi po 100 metrech narazíte na takzvanou jubilejní synagogu. A na té jubilejní synagoze je nápis hebrejský z Malachiáše proroka, který říká, zdaž nemáme všichni jednoho otce, zdaž všechny nás nestvořil jeden Bůh. A tím jsme se nechali inspirovat i pro tu první píseň, že máme všichni stejného stvořitele, a začneme piyutem, takovou zbožnou liturgickou hebrejskou básní. A ať víte, o čem zpíváme, tak poprosím Jirku, aby vám přečetl český překlad tohoto textu. Věčný pán světa, který panoval dřív, než bylo cokoliv stvořeno, v příhodný čas učinil ze své vůle všechno, a proto je jeho jméno nazýváno král. A až všechno skončí, sám bude mocně panovat. A on byl, a on je, a on bude i nadále ve své nádheře. Let's go.
čemony krabe, a chary ti chod na kohole, vado jí pod morabe, a já behu hové, pety fará, behu a já behu hové, pety fará, behu a já behu hové, pety fará, behu a já behu hové, pety fará. Bude následovat ještě univerzálnější modlitba. Chasičtí židé se totiž rádi modlí beze slov. Modlí se tak, že zpívají nápěvy jenom na nějaké slabiky. Bye bye, daj daj, laj laj. A my vám nyní zaspíváme takový nigun, kde nebudou žádná slova, a vy se v duchu můžete modlit každý za co budete chtít sám. Yam bam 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 ba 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 ba, yam bam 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 ba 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 ba. Yam bam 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 ba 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 bam ba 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 bam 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 bam. Oi! Yam bam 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 ba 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 ba. Yam bam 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 ba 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 ba. Yam bam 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 ba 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 bam ba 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 bam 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 ba. Oi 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 ya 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 ya. Oi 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 oi. Bum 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 b
Možná jste si všimli po těch dvou písničkách, že někteří z nás ji umí zpívat, ale možná, že nevíte, že také někteří umí mluvit. Mezi ně patří Petr, který nám jako první poví takové malé zamyšlení. Nevím, jak umí mluvit. Já bych se chtěl zeptat, kdo z vás si pamatuje Colors 2009? Kdo byl na Nohavicově koncertu, který tam tehdy byl? Jenom pár? Fajn, tak vy ostatní nebuďte smutní, protože jste teď tady. Takže jste o nic zásadního nepřišli. Nohavica tam zpíval písničku, kterou jsem nikdy předtím neslyšel. Děkuji. Která se jmenovala Můj anděl strážný. A já jsem ji neznal, protože jsem byl tehdy mladý, téměř jako teď. A moc mě zaujala ta slova, protože tam zpívá, já jsem si to napsal. Můj anděl strážný těžký úděl má. Jsem málo vážný a on se nalítá. Až potkáme se na oblacích, řeknu mu tiše dík, těžkou se mnou měl práci ten boží úředník. A Nohavica zpívá, že až tedy se potká na oblacích, tak mu poděkuje. A vlastně o několik let později, tu už písničku určitě znáte, složil píseň Mám jizvu na rtu, kterou vlastně taky zpívá pro svého anděla strážného. On tam zpívá, a kdyby se mě někdo na anděla ptal, tak mám jizvu na rtu, když při mě stál, určitě znáte. A v té písničce se zpívá něco, co mě hodně zaujalo a dalo mi to naději, protože tam zpívá, že zatím z Bible pochopil jen věty nerozvité. A já mám ten týž problém, taky jsem zatím pochopil věty nerozvité, některé, a těším se, až tedy zestárnu, že na tom budu lépe, ale zatím to moc nevypadá. Každopádně z těch věd nerozvitých, které jsem zatím si nějak vyčetl, tak jsem pochopil jednu věc, která mě tam v té Biblii hodně osobně dojímá, nebo kterou jsem si z ní odnesl. A to je to, že my toho Pána Boha potřebujeme víc, než On nás. A někdy se chováme přesně opačně a myslíme si něco opačného. To, že bychom ho měli my v našich životech, způsobuje tu jednu základní věc, která třeba pro mě je každý den dost těžká, a to, že mám tendenci být Bohem svého vlastního života. Sám si ho koordinovat, sám si ho řídit a dřepět na tom svém trůnu toho života, jak by v co mělo být. Zrovna včera večer, kolem 6:00, jsem si přivezl z porodnice manželku a svého prvorozeného syna Daniela. Byl to boží zázrak. A měli jsme to krásně vymyšlené. Manželka měla všechno nastudováno, jak se to má dělat. Přečetla o tom stohy knih, jak správně dýchat a všechno. Takže to měla být úplně brnkačka. Přijeli jsme tam, už dávno s prasklou plodovou vodou, takže to bylo pěkně rozjeté. A vypadalo to opravdu dobře. 7 hodin jsme do toho dávali všechno. Já jsem masíroval, manželka dělala, co mohla. Byla to teda jako trizna, ale šlo to. Po 7 hodinách, rozevřená na 8 cm, vypadalo to báječně. Do půlnoci není co dělat, říkala sestřička. Před půlnocí najednou se to seklo, nikdo nevěděl proč. Ozvy všechny v pořádku, vypadalo to fajn, až na to, že prostě ani tam, ani zpátky. Dítě v porodních cestách. Zjistili jsme, že má pupeční šňůru kolem krku a kolem ramene. Což, i když všechno bylo připraveno a my jsme to krásně měli vymyšlené, tak to prostě nešlo. Takže v 6 hodin ráno, naprosto vysílení, ona teda mnohem víc než já, už nám nezbývalo nic jiného, než se modlit. Lékař říkal, zkusíme maximálně oxytocin, ale vidím to spíš, že budeme evakuovat, případně kleště, případně řezat, což bylo něco, z čeho manželka měla tu hrůzu absolutně největší a považovala by to za svou osobní prohru. Nakonec se tedy oxytocin podal, všechno se podařilo, syn se dostal ven, byly to nervy, co vám budu říkat, ještě teď se třesu, jenom na to vzpomenu, je to hodně čerstvé. Ale co chci říct je to, že jsme si prostě mysleli, že to půjde po našem, všechno jsme pro to udělali, co jsme mohli, a ono to prostě nejde. Jsou věci, které v životě neovlivníte, jsou věci, které
Až se snažíte, jak se snažíte, často musíte právě vložit pouze do těch Božích rukou. Dneska ráno jsem dělal snídaní manželce a z hodou okolností jsem si všiml, že přímo nad linkou mám citát, který už je tam dlouho, ale já jsem si ho nikdy pořádně nevšiml a nikdy by nedošel. A ten zní, hrdinství není jen něčeho velkého dosáhnout, ale také něco mimořádného vydržet a v dobré obrátit. A já myslím, že co my tady máme na tomhle světě dělat, i když se dějou ty těžké věci, tak my je máme vydržet. Ale Pán Bůh je ten, který je v dobré obrátí. Děkuji. Bude následovat opět modlitba, opět chasická, a tentokrát se s námi můžete modlit už nahlas. Je to velice jednoduchý nigun a můžete si ho spolu s námi zaspívat na slabiky aj-di-di-di-aj-di-di-di-daj-daj-daj-daj-daj-daj. Zkusme si to říct, ať to umíme všichni stejně. Aj-di-di-di-aj-di-di-di-daj-daj-daj-daj-daj-daj. Zkusme ještě jednou. Aj-di-di-di-aj-di-di-di-daj-daj-daj-daj-daj-daj. Výborně. Takže děkujeme za spolupráci a samozřejmě k těm nejekumeničtějším modlitbám, které známe, pokud mluvíme o biblických textech, tak patří samozřejmě žalmy. Ty máme společné jak všechny církve, tak i židé a některé dokonce i muslimové.
A já nyní poprosím, aby nám Tomáš přečetl žalm 96. Zpívejte Hospodinu píseň novou, zpívej Hospodinu celá země. Zpívejte Hospodinu, dobrořečte jeho jménu, zvěstujte den ze dne jeho spásu, vypravujte mezi pronárody o jeho slávě, mezi všemi národy o jeho divech. Neboť veliký je Hospodin, nejvyšší chvály hodný, budí bázeň, je nad všechny bohy. Všechna božstva národů jsou božci, ale Hospodin učinil nebe. Před jeho tváří velebná důstojnost, moc a lesk v svatyni jeho. Lidské čeledi, přiznejte Hospodinu. Přiznejte Hospodinu slávu a moc. Přiznejte Hospodinu slávu jeho jména. Přineste dar, vstupte do nádvoří jeho, v nádhře svatyně se klaňte Hospodinu. Svíjej se před ním celá země. Říkejte mezi pronárody, Hospodin kraluje. Pevně je založen svět, nic jim neotřese. On povede při národů podle práva. Nebesa se zaradují, rozjásá se země, moře i s tím, co je v něm, se rozburácí. Pole zazní jásotem i všechno, co je na něm. Tehdy zaplesají všechny stromy v lese vstříc Hospodinu, že přichází soudit zemi. On bude soudit svět spravedlivě a národy podle své pravdy. A my vám nyní zaspíváme tu část tohoto žalmu, kde se mluví o tom, jak se všechno rozveselí a zajásá. Oh.
Tak jsme zaspívali o tom, jak se všechno raduje a veselí, ale teď se dozvíme, z čeho se raduje můj kolega farář Leoš. Poprosil jsem ho, aby nám pověděl, z čeho má v životě radost. Tak přiznám se, že tu otázku se na mě vymyslel Tomáš. Jsem neměl v plánu povídat o svých radostech, ale je pravda, že se celkem trefil, protože já rád mluvím o radosti. Dal jsem si to jako motto na své primiční oznámení, když jsem před 26 lety začínal kněžskou službu. Dal jsem si text Filipanům, 4. kapitola, 22. verš, kde stojí: radujte se stále v Pánu, opakuji, radujte se, Pán je blízko. A jsem rád, že mohu tu radost každý den objevovat. Myslím si, že radost je velmi důležitá pro život každého člověka, stejně tak jako láska. A nebo jako víra. Radost chápu jako velký boží dar, že můžeme jako malé děti žasnout, objevovat krásu, nádheru, přírody, vztahů, lidí. A pokud hledáme, tak se radujeme. V tom si myslím, že je dobré být jako děti, které pořád žasnou a z něčeho se radují a diví, protože když už člověk dospěje, tak bere věci jako samozřejmost. A oni samozřejmostí nejsou. Už to, že se ráno probouzíme do nového dne, kdy otvíráme oči tak, jak jsme se jednou narodili, tak to není samozřejmost. Nemuseli jsme se probudit. A tak si myslím, že každé ráno je důvod k radosti, že jsme tady, že máme před sebou nový den. A pak, jak ten den plyne, tak jistě v něm potkáváme mnoho lidí. A lidský život je, si myslím, hodně složen ze vztahu. Každý člověk je nějaký krásný příběh. Někdy velké drama. A my se můžeme s těmito lidmi setkávat. A to tajemství duší každého, koho potkáme, sdílet. Tolik krásy je v každém z nás. A potom ten nádherný řád přírody. Kolik krásy je kolem nás, které nás nutí se radovat a žasnout. Je to jednak ten řád a potom je to ta rozmanitost. Kolik druhů rostlin, kolik druhů různých zvířat, kolik zvuků ptáků. Já jsem měl takovou hodnou babičku, ta nás jako děti vodila do lesa. Každý večer jsme měli takovou procházku, protože pocházím ze Šenova tady kousek a bydlíme u lesa. Babička velmi ráda chodila s námi do lesa. A vždycky, jak jsme přišli už k tomu lesu, říká: poslouchejte děti, jak ti ptáci chválí Pána Boha, jak se modlí. Tam jsme babičku samozřejmě poslouchali, tak jsme museli být i sticha a poslouchali, jak ti ptáci se krásně modlí. Samozřejmě to byl ten výklad babičky, dneska už to vnímám jinak, ale
učila nás právě vnímat tu krásu. Když se podíváme na oblohu, ty oblaky nikdy nejsou stejné. Vždycky jsou jiné. Vždycky jinak sluníčko večer zapadá. A tak si myslím, že těch důvodů k radosti je tolik, že bychom je měli hledat a nebýt smutní. Don Bosco, jeden takový světec, říkával, že veselého člověka se i ďábel bojí. Buďme radostní, aby ten ďábel na nás nemohl. Leoš citoval jednoho rabína ze školy Gamalielovi, který řekl: radujte se v Pánu vždycky, opět pravím, radujte se. Jiný rabín, velice slavný, Nachman z Braslavy, ten příkaz radosti postavil jako dokonce velké přikázání mezi všechna další přikázání a postavil takové heslo chasidského judaismu, že je to veliký příkaz být stále radostný. To je věta, kterou vám nyní zaspíváme. Mitzvah gedola,
Tak a teď pánové dostanou chvíli volno, protože bude následovat chvilka instrumentální hudby. Přesto to nebude chvilka bezbožná, protože židovská klezmerová východoevropská hudba má tóniny, které vycházejí ze synagogálního zpěvu a nazývají se podle různých modliteb, které se v nich modlí. Ta první skladba, kterou vám děvčata zahrají, bude v tónině Ahava Rabba, Velká láska. A já poprosím Anešku, aby vám přečetla tu modlitbu, podle které se tato tónina jmenuje. Velkou láskou si z nás zamiloval, Hospodine náš Bože. Smilováním velkým a nesmírným se snad námi slitoval. Náš Otče, náš králi, pro naše otce, kteří v tebe doufali a ty jsi je učil zákonům života, smiluj se nad námi a vyučuj nás. Otče náš, Otče milosrdný a slitovný, buď nám milostiv a dej do našich srdcí porozumění a moudrost, ať můžeme naslouchat a učit se a vyučovat. Ať zachováváme a činíme a uskutečňujeme všechna slova učení tvého zákona v lásce. Osvěť naše oči svým zákonem, ať naše srdce přilne k tvým příkazům. Zasvěť naše srdce lásce a bázni tvého jména, ať nejsme zahanbeni na věky, neboť doufáme ve veliké a básně hodné jméno tvé svatosti. Budeme se radovat a veselit ve tvé spáse. A přiveď nás v pokoji ze všech čtyř koutů světa a uveď nás svobodné do naší země. Vždyť jsi Bůh činící spasení a nás jsi vybral ze všech národů a jazyků a spojil jsi nás se svým velkým jménem. Amen. A nyní vám Aneška a Rachel zahrají v této tónině tanec, který se nazývá Freilech, neboli veselý tanec. Thank you.
Slyšíme ještě jednu skladbu, ta bude v tónině, která se nazývá podle modlitby Mišeberach, anebo také podle modlitby Avharachamim, neboli Otec milosrdenství. Tato modlitba byla napsána po první křížové výpravě, kdy křižáci vlastně nedošli až k tomu, aby vraždili muslimy ve svaté zemi, a svoji energii vyčerpali na vyvražďování Židů, zvláště v Německu. Po té výpravě byla napsána tato modlitba, která vzpomíná na všechny oběti této genocidy. A tak, až budeme poslouchat tuto skladbu, tak můžeme meditovat a třeba se i kát za to, čím jsme my křesťané, kdy Židům ublížili. Thank you.
Židé ovšem netrpěli jen pod křesťany a pod nacisty, ale trpěli také i pod komunisty. Jednou Židé, kteří byli vězněni v Sovětském svazu, složili ve vězení takovou píseň o tom, že se nebojí nikoho, jenom jediného Pána Boha. A aby jim ti jejich věznitelé rozuměli, tak ji složili v ruštině. Blížíme se pomalu k závěrečnému požehnání a tak i ten žalm, z kterého budeme zpívat, tak mluví o požehnání. Jak uslyšíme za chvíli, tak mluví i o synech a synech synů. Jeden syn už tady byl zmíněn, naši členové se starají pilně o dorost. Jirka má kolik? 2 týdny? 2 týdny starého syna a Daniel, ten je úplně maličký, ani ne týdení. Takže za 15 let se těšíme, že nastoupí do našich řad. Já poprosím nyní Lukáše, aby nám přečetl 128. žalm, a my vám potom z tohoto žalmu zaspíváme tu část, kde se mluví o synech synů.
Blaze každému, kdo se bojí Hospodina, kdo chodí po jeho cestách. Co rukama vytěžíš, budeš i jíst. Blaze tobě, bude s tebou dobře. Tvá žena bude jak plodná réva uvnitř tvého domu. Tvoji synové, jak olivové ratolesti kolem tvého stolu. Hle, jak bývá požehnáno muži, jenž se bojí Hospodina. Hospodin ať požehná ti ze Sionu, abys viděl dobro Jeruzaléma po všechny dny svého žití, abys uviděl syny svých synů. Pokoj s Izraelem. Než zazní poslední píseň tohoto programu, tak bychom vám chtěli všem s kolegou vyprosit požehnání. Bude to slavné áronské požehnání, kterým se vlastně už 3,5 tisíce let žehná. A my vám toto požehnání přečteme dvojjazyčně v hebrejštině a českém překladu. Jevarechecha Adonai vejšmerecha. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Jaer Adonai pana velecha vychunéka. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Jisa Adonai pana velecha vyasem lecha šalom. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. A na závěr vám zaspíváme píseň, kterou často končíme naše koncerty. Píseň, která nemá žádná slova, vlastně se tam zpívá jenom la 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 la,
ale na konci každé periody je větička hebrejská Shavua Tov, dobrý týden. Touto písní se přeje na konec soboty ten nastávající týden, aby byl dobrý. My když se s tím loučíme na koncertech, tak přejeme lidem hezký týden. V tuto chvíli myslím si, že to má zvláštní význam, když vlastně toto naše sejítí zahajuje Colors Week, tedy tento týden, který možná budete různým způsobem prožívat. Vám, kdo budete účastníci Colorsu, tak přejeme, ať si to užijete. Vám, kdo třeba si je tak neužíváte a třeba vás i obtěžuje hluk z těch produkcí, tak vám přejeme dobrý týden, abyste to celý týden ve zdraví přežili. Když provádíme tuto závěrečnou píseň, tak má ještě jeden takový vedlejší účinek, prospívá duchovně, aspoň některým z nás, totiž například Aneška tuto píseň hrozně nesnáší a když ji musí hrát, tak ji to cvičí v křesťanské trpělivosti. La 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 la
Tak jsem velice potěšen, že tak tleskáte a toužíte ještě potom slyšet slovo Boží. Tak vám Tomáš přečte ještě jeden žalm. Bude to žalm 150. Ještě myslím, že bude i píseň. Pevně věřím, že Tomáše přesvědčíme. Haleluja. Chvalte ho zvučnými cymbály, chvalte ho cymbály dunivými. Všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Haleluja. Haleluja. Chvalte Boha v jeho svatyni, chvalte ho i na obloze, již sklenul svou mocí. Chvalte ho za jeho bohatýrské činy, chvalte ho pro jeho nesmírnou velikost. Chvalte ho zvukem polnice, chvalte ho harfou a citarou. Chvalte ho bubnem a tancem, chvalte ho strunami a flétnou. Chvalte ho zvučnými cymbály, chvalte ho cymbály dunivými. Všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Haleluja. Tak, jak vám Tomáš prozradil, zaspíváme vám část tohoto žalmu. Budeme zpívat tu část, kde se mluví, že máme chválit Hospodina cymbály zvučnými a hlasitými. Asi jste to nepoznali, že to vyslovil s tvrdým i. To není cymbál z Valašska, ale cymbál v Bibli znamená čineli. Ale nebojte, nebudeme chválit Hospodina čineli, my vám to jenom zaspíváme. Takže poprosím děvčata i pány. A tímto žalmem se skutečně s vámi rozloučíme. Dostal jsem za úkol říct, že kdybyste po naší muzice natolik toužili, že byste ji chtěli ještě poslouchat, tak abyste přišli do sakristie a třeba si koupili naše CDčko. Veřejně ho prodávat nebudeme. Haleluja, becil celej šama. Haleluja, becil celej trua. Kolham šama, te haleluja, haleluja.